přešel i k prvním sokařským pokusům. Jeho dílo vzbudilo pozornost šťávského učení Františka Poliana. Tak, vlastně téměř všechny ty sochy, které uvidíte za chviličku, tak vytvořil Stanislav Rolínek, který se narodil tady v nedalekém Bořitově v roce 1902. No on se původně Stanislav Rolínek vyučil čelůníkem. Ale když mu bylo 22 roku, tak onemocněl tuberkulózou plic. No a právě z vážných zdravotních důvodů se svému původnímu zaměstnání nevěnoval. Vlastně v té době, kdy onemocněl, tak se teprve začal více zajímat o výtvarné umění. A začal tehdy také tvořit své první sochařské dílo v lesích nedaleko rodného Bořitova jako naprostý amatér. Tehdy vytesal ty co krásné husitské sousoší. Tesal ho navíc Rolínek pomocí takových úplně jednoduchých nástrojů. Vytesal ho pomocí půlky nůžek na stříhání ovcí a hasičskou sekerku. A protože to jeho první dílo bylo opravdu velice zdařilé, krásné, navíc ono je v nadživotní velikosti, tak vlastně právě díky němu Rolínkovi rozpoznal obrovský talent a potenciál pan Burian. František Burian, ten byl z Kunštátu, to byl místní podnikatel, velkouzenář a právě František Burian Stanislava Rolínka objevil a stal se jeho mecenášem. On ho pozval do Kunštátu a na Burianovo zadání tady u nás tady Rolínek začal tvořit. První prací, která potom přímo v našem areálu vznikla, tak to už byla socha našeho prvního československého prezidenta, Tomáše Garrigua Masaryka. Ona to ve své době byla největší socha ve střední Evropě. Byla obrovská ta socha, byla z jednoho kusu kamene a i tady s tím podstavcem měřila socha 14 metrů. Z Pískovce. Přímo z toho pískovcového masivu, který tady byl, tady na těchto fotografiích je to krásně vidět. Tady je ten náš kopec, zničnila skála, ta byla asi 4metrová. A z té oni vlastně postupně, tak to od zhora toho Masaryka dělali, postupně ten masiv odkrývali. Jinak sochu prezidenta Masaryka Rolínek tehdy zvládnul vytesat za neuvěřitelně krátký čas, on to zvládnul za pouhé 4,5 měsíce. A tesal jí podle poštovní známky Rolínek, 50 haléřovou poštovní známku měl přilepenou na lešení a tam byla prakticky jediným modelem. A tady potom je krásně vidět na těchto fotografiích slavnostní odhalování, to připadlo tehdy na 10. výročí vzniku Československa, což byl vlastně taky důvod, proč s tou prací tehdy tolik spěchali, to stihli právě na 10. výročí. No a v dobovém tisku se potom udává, že ten den místo navštívilo přes 30 000 návštěvníků, takže byla to obrovská událost tehdy pro Kunštát. Tak, za války potom ale bohužel protektorátními úřady byl vydán příkaz odstranění sochy a to na základě udání. Socha prý byla nevhodná, zpracovali se tu lidé, podněcovalo to proti německým náladám. Pan Burian se snažil sochu zachránit samozřejmě. Toto byl takový první a docela odvážný pokus o záchranu sochy. Nechali zastavit zdí a takovou fiktivní chatku, aby ji skryl. Ale to tedy bohužel nevydrželo příliš dlouho. Na základě dalšího udání místního občana to záhy bylo vyzrazeno. Z okresního hejtmanství potom přišel tady tento daleko důraznější příkaz k odstranění sochy a v tom dopise už teda výslovně stojí, že zazdění je nedostačující, protože socha opravdu musí být zcela odstraněna a to na náklady pana Buriana. No a takým posledním pokusem o záchranu sochy bylo její rozřezání, tak to i pan Burian nechal celou tu sochu rozřezat na díly, v plánu měl díly poschovávat po válce, chtěl samozřejmě zrekonstruovat. I to bylo ale vyzrazeno nakonec, díly byly nalezeny, byly zničeny. A nám se proto dochovaly pouze boty na podstavce. Budete se podívat na boty. Škoda, no. Každopádně tedy, kdyby dnes Masaryk stál, tak tady bychom ho takhle krásně mohli vidět z profilu a slečně až k těm hradbám, které jsou nad námi. Tak a ve stejnou dobu zničení byli taky legionáři, francouzský, italský a ruský, tady tyto tři. Ti stávali v jeskyni a dochovaly se nám z nich vlastně nějaké úlomky, tak je vám za chviličku ukážu v jeskyni. Původně lepil strážcem sochy prezidenta Masaryka. On byl Masaryk krásně vidět z okolních kopců. Tak jinak ta jeskyně vlastně celá byla vyhloubená, to právě na základě staré české pověsti o blanických rytířích. Pověst asi znáte, jenom ve zkratce připomenu jednoduše, oni všichni ti blaničtí rytíři spí tvrdě a v pověsti v té se praví, že až bude našemu českému národu úplně nejhůř, tak potom právě blaničtí rytíři se probudí, povstanou a v čele se svatým Václavem nám přijedou na pomoc. No a tady ten první rytíř, to je strážce celé té naší jeskyně. Pan Burian byl velký vlastenec, proto ta tématika. Mě se tu často ptají návštěvníci na to, co dělají blanští rytíři v Kunštátě, protože pověst samozřejmě
se váže k hoře Blaník, která je v Čechách u Vlašimi, ale nicméně vlastně právě i vzhledem k tomu 10. výročí vzniku Československa, které se blížilo tehdy, tak pan Burian zkrátka hledal silnou vlasteneckou tématiku, takže právě proto to nechal stvárnit Masaryk, prvního československého prezidenta, k tomu potom toho lva jako státní český symbol, legionáře svatého Václava, no a blanické rytíře, takže pan Burian tu nechal stvárnit vlastně kus naší české historie, protože tedy máme v Kunštátě. Ale já svou dobou říkám, že to je takový předvoj pro tu moravskou část, oni by to kluci z Čech nestíhali, až bude nejhůř, tak takový předsunutý oddíl tu máme pro Moravu, detašované pracoviště. Tady další dva rytíři obrovští, ti jsou tady tyto dva rytíři vlastně nejvyššími rytíři v jeskyni, jsou vysocí přes 3 metry obři a jsou to strážci svatováclavské koruny, to můžete vidět tady naproti ním vyobrazenou na stěně. Ta je svatováclavská koruna vlastně symbolem naší české státnosti, takže ti dva rytíři právě tou svojí mohutností, majestátností mají vlastně symbolicky tedy vyjadřovat mocnou ochranu našemu státu. Opět je to velmi silná vlastenecká tématika. Tak já se alespoň okrajově zmíním ještě o panu Burianovi. Pan Burian to byl taky velmi podnikavý člověk, on pocházel z chudých poměrů, na toho velkou zenáře se vypracoval. Jako mladík pan Burian procestoval téměř celou Evropu, vydal se zkrátka do světa na zkušenou. No a poté, co se vrátil zpátky do Kunštátu, tak na náměstí začínal úplně s malým krámkem. No a postupně Burianovy uzeniny se staly vyhlášenými. Mimochodem moravské domácí uzené, to byl jeho patent, to byla specialita, se kterou se pan Burian proslavil. A potom postupně tady ty jeho uzenářské výrobky byly žádány ve vybraných lahůdkářstvích, a to nejenom po celém Československu, ale i za hranicemi našeho státu, tehdy vyváženy například do Vídně nebo do Budapešti. Netopír, že? No. Netopíry tu máme. Na ty ještě budeme narážet. Uvidíme jich spoustu ještě. Ty tady zimují každoročně. Tak, jinak pan Burian tu i starostoval v Kunštátě, dokonce byl prvním prvorepublikovým starostou, zasloužil se například to vybudování Sokolovny, stal se spoluzakladatelem Sokola, přivedl do Kunštátu autobusovou dopravu, zasloužil se taky o elektrifikaci Rutky, protože jeskyně mimochodem byla první elektrifikované místo v Rutce, takže zkrátka takový pokrokový, podnikavý člověk. A vlastně vybudovat toto nechal pan Burian se záměrem Kunštát zviditelnit, chtěl ho udělat výjimečným zajímavým místem, nalákat sem turisty. A ještě při té nemoci, kdy musíme uvídívat. Autorem legionářů původně byl právě pan Burian. On je nedělal rolínek. Ač pan Burian taky žádný sochař, jak jsem říkal, on byl řezník, tak tedy nicméně, jak je vidět, talent měl a tvořil tu. Ale legionáři vadili za druhé světové války, jak už jsem říkala, v 41. byli odstraněni, takže z těch původních jsou pouze úlomky dole na zemi. Tady krásně vidět část obličeje, kus pažby, boty, tam potom kus kabátu. Nahoře potom jsou legionáři noví, ti jsou z roku 2004 a ty už dělal Sergej Kulina, to je ten náš místní sochař, ti byli slavnostně znovu odhalováni. Tady už ty sochy ale nejsou úplně dokončeny, rytíři jsou pouze nahrubo opracováni, to je samozřejmě právě z důvodu předčasné smrti Stanislava Rolníka. A vlastně sochy, které teda můžete vidět přímo tady v rytířském sále, tak to už je práce Františka Buriana. Sem se Rolínek z prací bohužel vůbec nedostal. Vzadu, jak je hlava koně, tak dál doprava. Podle plánu měly pokračovat další chodby, tam měly být stáje a zbrojnice. A pak měl ještě v plánu pan Burian nechat udělat výklenky se slavnými osobnostmi z našich českých dějin. Měly být po obvodu chodby, kterou se budeme vracet za chviličku, ale nic z toho už teda nestihli, bohužel. Jednak práce přerušila samozřejmě Rolínkova smrt, no ale potom později především druhá světová válka, která přišla. Takže tím ty práce tady byly vlastně zcela ukončeny. Ale jinak oni takovým docela jednoduchým způsobem pomocí proutkaře zjišťovali, jestli ten masiv dostatečně kompaktní k tomu, aby teda držel, že proutkař přišel. Víte, že i voda, že tady naproti kání, neprosakuje, není to prostupný, no. A je teda hodně hrubozrný ten pískovec, není to teda úplně ideální materiál k sochařeně, ale vlastně to dává těm sochám strašně se trávat. Tady už jsme vlastně v podstatě skoro, tady už nás dělí opravdu jenom kousek a už jsme byli venku. Máme tady takové průstej kořínky, se snažíme ten svah udržovat, byly tady stromy na jeskyní, takže se všechny vykáceli a snažíme se to udržovat. Thank you.
nacházíme v areálu jeskyně Blanických rytířů ve Smyslové zahradě, která teda zatím stále ještě víceméně zazimovaná, ale už nás brzy čeká jaro, jarní atmosféra a právě v květnu víkend 19. 20. a 21. tady proběhne krásná akce Dobrý den keramiko, 3 dny hlíny a řemesla. A začínat bude právě tady u nás ve Smyslové zahradě vernisáží místních keramiků. K tomu bude samozřejmě občerstvení a nedílnou součástí je i koncert jazzový. Letos přijede Panku Pača se svým trijem, takže určitě se na to moc těšíme. A celý víkend potom pokračuje v Panské zahradě v Kunštátě, kde keramici budou představovat svoje řemeslo. Lidé se tam můžou přijít vyzkoušet, jak se s hlínou pracuje, můžou se podívat, jak se pálí rakvu a je to určitě velmi zajímavé.